máme tu problém. Velký problém. Seriózní problém. Velký, seriózní problém. Evčečku, podejte mi becherovku. Banditi? Já myslel, že to je jen legenda. Nedávno tu spadlo letadlo a od té doby jsou všude. Ano, čiky mriky v dámke! Seš připravený? Asi jo? Jo, teče vyhraje! Já to věděl, vy svině! Válka je tu! Ježíše, nedostanete zmrzí!